A já si teď dovolím pozvat pana Tomáše Novotného, který také v sobě spojuje několik funkcí, jak pan starosta Štifter řekl, že je současně bývalým starostou a zároveň předákem Junáka. Pan Novotný je interaktivní osobnost, jak se dnes říká. Je členem zastupitelstva, je členem kulturní komise, řadu desetiletí už myslím mohu říct, že je předsedou Asociace turistických oddílů mládeže a ještě k tomu je pedagogem českého jazyka. Toho je dnes opravdu potřeba jako sůl. Pan Novotný zároveň nám ještě pomáhal od začátku s přípravou dnešní akce, za což mu velmi děkujeme. Co byste vy ze své pozice popřál naší Lípě? Lído, děkuji, mě jenom zklamalo, že jste taky neřekla, že jsem předák. Ano. Protože jestli Martin Štifter je předák, kde seš Martinem, tak to já chci být taky předák. Takže pan Novotný je i předák. Protože to mi ještě nikdo nikdy Lído neřekl. Lída u nás dělala u Tomíku a ona teď mi ty drobné ústrky vrací. Milí spoluobčané, ono bylo všechno už asi tady mými předřečníky moc hezky řečeno. Z čeho mají radost Tomíci? Tomíci hlavně tady chtějí tomuto nepočetnému houfci asi vzkázat mými ústy, ať nejsme smutní, že prší, protože to je nejlepší dárek, který prozřetelnost nebesa seslala tomuto národu. Prvé jsem tamhle s někým žertoval, že se může stát, že na té velké přehlídce v Praze i někdo nastydne. Bude kýchat, nepronese potom třeba. No, nechme ty narážky. Podívejte se. Já bych přál Roztokům, přál bych Žalovu, přál bych vám všem, aby se nám v tom státě dobře žilo, aby jsme se radovali z toho, co umíme vybudovat tady doma v Roztokách, aby ten přesah, který se na nás jaksi hrne každý den z televize, z médií a před kterým třeba zacpáváte někteří dětem uši, tak aby nás v tom nerozhazoval. Tak to já bych té republice přál moc a potom hlavně zdraví. Děkuju. My moc děkujeme za krásná slova.